V dnešním setkání začneme probírat další skupinu organických látek, která se jmenuje alkeny. Jak poznat alkeny? Je to úplná pohodička, poznáme alkeny podle třech charakteristik. Za prvé, alkeny jsou uhlovodíky. To znamená, že žádný jiný prvek než uhlík a vodík v alkenech nemá co pohledávat. Za druhé, nemají cyklus, nemají kruh. No a za třetí, musí obsahovat jednu dvojnou vazbu. Podle těch třech charakteristik poznáte alken. Pojďme si vyzkoušet, že tuhle definici alkenů fakt chápeme na velmi jednoduchém cvičení 1. Máme čtyři látky napsané strukturními vzorcema a náš úkol je jednoduchý. Říct, je to alken nebo to není alken? No a napsat sumární vzorec, ať to cvičení není tak úplně jednoduché. Zastavme video a pojďme se to zkusit. Tak, na tabuli přidalo řešení. Doufám, že to pro vás byl fakt jako piece of cake, jako totální pohodička. A že tam nejsou žádné nejštěné zátrhlé a tajemství. V rychlosti projedeme. Nejprve ano, ne, jestli je to alken nebo není. Není. Má cyklus, což alken nemůže mít. Ano, je. Je to uhlovodík, nemá cyklus, má jednu dvojnou vazbu. Není. Není to uhlovodík, protože má CH a ještě tyhle prvky. Není, protože má cyklus. Tak, sumární vzorce. Sumární vzorec té první látky je C7H14. Doufám, že jste využili obecný vzorec cykloalkanů, protože tenhle vzorec je cykloalkan naprosto učebnicový. A tam stačí spočítat uhlíky a vynásobit dvěma a máme vodíky. Jo? Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 uhlíků krát 2, 14 vodíků. Jo? Je to mnohem větší rychlost tvorby toho sumárního vzorce, než po uhlíkách počítat, kolik je tam vodíků. Jo? Tak. Sumární vzorec B je také C7H14. To by do očí. Ono to vypadá, že ty vodíky u alkenů jsou také v dvojnásobném počtu než uhlíky. A je to tak. Jo? Ten obecný vzorec alkenů je úplně stejný jako obecný vzorec cykloalkanů. Tak, jinak co můžeme říct o těchto látkách, stejný sumární vzorec, totálně jiný strukturní vzorec. Jsou to izomery, super. Jo. Tak, to teď jsem si zlomil své ukazovátko. Jej na mané. Tak, sumární vzorec C5H8CLF. Nezapomeňme sumární vzorce na prvním místě C, na druhém H, to je vždycky. A teprve potom jsou ostatní přítomné prvky podle obecního pořadí značek. Jo, proto CLF, nikoliv FCL. OK, tak, tohle má sumární vzorec C9H16. Jo? A tam jsme to museli spočítat po jednotlivých uhlících. Tak. Dobrá. Takže takovou rozcvičku ze začátku alkenů máme za sebou a pojďme se vrhnout na další zajímavé věci z téhle skupiny. Takže obecný vzorec. Už jsme o něm trošku hovořili. Obecný neboli homologický vzorec je CNH2N, neboli jednoduše řečeno, chceme-li dojít k počtu vodíků, stačí počet uhlíků vynásobit dvěma. A říkali jsme si, že obecný vzorec je stejný jako u cykloalkany. Jo? Takže cykloalkany a alkeny mají stejný obecný vzorec. Tak, možná se tady trošku zastavím. Podívejte. Takový
takový výchozí obecný vzorec, který by si člověk měl pamatovat, je obecný vzorec alkanů. Připomněli byste, jak vypadá tenhle obecný vzorec u alkanů? CN, H2N plus 2. Jo? Zdvojnásobný počet uhlíků a příčtu 2. Proč to hovořím? Protože nějak tak vzadu v hlavě byste měli mít uloženou informaci, že kruh, počet vodíků oproti alkanům zmenšuje o 2. Dvojná vazba, podobně jako kruh, podobně jako cyklus, také zmenšuje počet vodíků oproti alkanům o 2. Jo, takže už to není CNH2N plus 2, ale když je to cykloalkan nebo když je to alken, no tak je to CNH2N. Jo? Když se to týká obojí, dvojná vazba i kruh, no tak oproti alkanům se ten počet vodíků sníží o 4, protože kruh žere 2 vodíky, dvojná vazba žere 2 vodíky, lidově řečeno. Jo? Takže tady jsem tak trošku kecal, jo? To nemusíte spočítat jako 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jde to úplně jednoduše říct si, jasný, je to nějaká látka, která má kruh a dvojnou vazbu, takže oproti obecnému vzorci alkanů to bude mít o 4 vodíky méně. No a teď spočítám uhlíky, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, krát 2 je 18, to znamená alkany by měly vodíků 20, no a protože je tam kruh, tak je to 18 vodíků, a protože je tam dvojná vazba, tak je to 16 vodíků. Takhle když to říkám, to vypadá složitě, jo, ale i když se to naučíte používat, tak je to fakt potom blesková záležitost, a mnohem rychlejší, než to počítat po jednotlivých rozích. A velmi snadno navíc v tom uděláte v tom postupném počítání chybu. Jo? A možná si řeknete, k čemu ušetřené vteřiny. Ono se to hodí, když píšete nějakou písemku, tak ať máte možnost přemýšlet na něčím složitějším. A nebo když děláte třeba testy na výšku, tak tam se také hodí mít to co nejrychleji, abych jako nahrabal co nejvíc bodů. Proto si to říkáme mimo jiné. Dobrá, v dalším povídání nás vlastně bude čekat jediné. Vysvětlit, jak to je s vazbama v alkenech. Na rozdíl od alka je v alkenech dvojná vazba. Takže právě u ní budeme hovořit ve zbytku dnešní lekce a budeme se snažit to trošku, to naše povídání o dvojné vazbě zasazovat do širších souvislostí. V učebnicích nebo na internetových výukových videích jsou o té dvojné vazbě často s velkou samozřejmostí vysloveny nějaký fakta, jakože uhlík s dvojnou vazbou má hybridizaci SP2, že vazby s dvojnou vazbou svírají 120 stupňů. A člověk se to někdy jako naučí naspamět a vlastně ani netuší, že to jde nádherně logicky odvodit. Jo? A právě o to se pokusíme. Takže pojďme postupně. První věc, jak je to s vazbami sigma a pi ve vazbách. Osobně si pamatuju takovou velmi jednoduchou pomůcku, nebo jak to říct. Jednoduchá vazba je sigma, dvojná vazba je sigma a pi, a trojná vazba je sigma, pi a pi. Neboli zkráceně, já si pamatuju tak, že vím sigma, sigma pi, sigma pi pi. Vlastně jednoduchá, dvojná, trojná vazba. Jo? Takže když se zaměříme na tu dvojnou vazbu, na kterou se budeme zaměřovat, protože jsme u alkenů, no tak dvojná vazba můžeme říct, když známe tuto pomůcku, že je z vazby sigma a z vazby pi. Jo?
Vazba sigma a pí je probírána, když se hovoří o kovalentní vazbě, jenom připomínám v rychlosti, pardon, že sigma vazba je taková, kde maximální hustota elektronů je na spojnici jader, no a vazba pí je taková vazba, kde maximální hustota vazebných elektronů je nad a pod spojnicí jader vázaných atomů. Dobrá, tak, jak je to s délkou a pevností vazby? Tak, zase, abychom neřekli jenom vytrženou informaci jenom o dvojné vazbě, bez souvislostí, tak si řekneme obecné pravidlo. A obecné pravidlo je velmi jednoduché. Čím je vazba násobnější ve smyslu od jednoduché dvojné k trojné vazbě, tím je kratší a tím je pevnější. To znamená, dvojná vazba je kratší a pevnější než jednoduchá, no a trojná vazba je ještě kratší a pevnější než dvojná a samozřejmě než jednoduchá. Popularizačně to jde vysvětlit tak, že vezmete dvě kuličky dřevěný, které budou představovat atomy, no a teď ty kuličky budete spojovat gumičkama. Jo? A když dáte mezi ty kuličky jednu gumičku, bude to jednoduchá, dvě gumičky, dvojná vazba, tři gumičky, trojná vazba, protože jednoduchá, dvojná, trojná mají tyhle značky, takže to dává logiku. No a teď se pojďme zamyslet, co to s těmi kuličkama udělá a s tou vazbou. Čím víc tam bude těch gumiček mezi těma dřevěnýma kuličkama, no tak tím víc se ty kuličky budou smaštovat víc k sobě, protože ty gumičky to budou táhnout k sobě. Proto čím jdeme dál v tomto směru, čím je vazba násobnější, tím bude kratší. A je pochopitelné, že když mezi těma kuličkama budou tři gumičky, no tak ta vazba bude pevnější, protože jsou tam tři ty gumičky. Než třeba vazba jednoduchá, kde je jenom jedna gumička. Takže jestli vám tenhle příměr s gumičkama pomůže, berte. Jestli vám to spíš zatemňuje, tak nechte bejt a pamatujte si jenom tuhle definici. Tak. Pojďme se v tom trošku hrabat, trošku vysvětlit detaily o té délce a o té pevnosti vazby. Tak, délku vazby měříme ve velmi malých jednotkách délky a to jsou pikometry. Jo? Jeden pikometr je 1×10^-12 metrů. Je to extrémně malá jednotka. Jo. Tady se mi to podařilo smazat, tak to opravdu. Takže 1×10^-12 neboli je to tady za desetinou čárkou. Jo. Podívejte. Kde to má ukazovat? Když posunu o 12 míst doleva, tak opravdu dostanu 12, která je tady v exponentu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jo? Tak. Asi pro chemii a obecně pro přírodní vědy je dobré si pamatovat ty předpony, které označují po třech řádech, po tisícovkách, menší a menší a menší jednotky. Jsou to předpony mili, 1×10^-3, mikro, 1×10^-6, mili, mikro, nano, 1×10^-9 a právě piko, 1×10^-12, jo? Takže nějak tak bychom si měli uložit do hlavy. Mili, mikro, nano, piko. Mili, mikro, nano, piko.
ta jednotka pikometry je tak extrémně malá, jo, že ji velmi málo kdy potkáte v přírodních vědách. Na GIMPu určitě. Jo. Velikost bakterií nebo virů, to je mnohem, mnohem, mnohem větší. Jo. Pro představu, u bakterií si vystačíme s jednotkou mikrometr. Jo. Viry jsou asi 10x menší než bakterie, takže tam také nepotřebujeme. Pikometr je akorát jednotka na vyjádření délky vazby. Jo? Takže si budeme uvádět tady, třeba délka jednoduché vazby CC je 153 pikometrů. Dobrá. Jak vyjádřit pevnost vazby? Pevnost vazby můžeme vyjádřit energií. Buď vazebnou energií, nebo disociační energií. Jo? Co to je vazebná, co to je disociační energie? Vazebná energie je energie uvolněná při vzniku vazby. Při vzniku vazby totiž se energie uvolňuje. Jo? A znaménko je mínus, protože v přírodních vědách platí dohoda, že to, co se uvolňuje, má mínus znaménko. No a jednotky jsou kilojouly, jouly jsou normální jednotky energie, a tohle je tisícinásobek kilojoule na mol. Jo? Mol je extrémně veliké množství 6×10³, jo? 6×23 nulama. Takže měříme energii, která se uvolní při vzniku molu vazeb. Jo? Kdybychom měřili energii, která se uvolní při vzniku jedné vazby, tak ta energie je šíleně mrňavá. Bude to žádná celá 0,000, spoustu nul, 5,28 třeba joule. Je to nepraktické. Takže se vezme mol vzniklých vazeb, to je 6,022×10³, ohromný počet vazeb, a měříme energii, která se uvolní při vzniku molu vazeb. No a to už je rozumné číslo, třeba, co já vím, 346 kJ na mol. Jo? Tak, disociační energie také může být použita pro měření pevnosti vazeb, a je to energie spotřebovaná na rozbití vazby. Jo? A to, co se spotřebovává, je podle dohody označováno plus znaménkem. Jo? Je to úplně stejný jako třeba u reakčního tepla, když, co já vím, proběhne nějaká reakce, která teplo uvolňuje, necháte třeba spálit kus uhlí, přitom se uvolňuje teplo, všichni známe, když topíme uhlí někde v kamnech na zimní chalupě, no tak k tomu uvolněnému teplu se dává mínus. Když teplo naopak spotřebováváme, dáváme plus. Chci tím říct, že cokoliv, co je uvolněné, má mínus, cokoliv, co je přijaté, je plus. Je to dohoda. Tak, jednotky jsou stejné, kilojouly na mol. A to, co je pro studenty matoucí často. Jo. Vazebná energie a disociační energie, to, co se uvolňuje při vzniku vazby a to, co je potřeba dodat na rozbití vazby, má úplně stejnou hodnotu. Jo? Je to úplně to samý, ta samá velikost. Jediný, čím se to liší, je to znaménko. Proto tady píši, jo? Stejná velikost, ale rozdílné znaménko. Jo? Z takového laického pohledu je možná jako snadnější si představit, že tu pevnost vazby měříme disociační energií. Jo? Zeď bude tím pevnější, čím víc energie musím vložit do toho, abych nějakou palicí tu zeď rozbil. Když třeba bourám zeď a stavím nějakou hezčí novou,
Takže čím víc energie vynaložím na rozbourání té zdi, tak tím ta zeď byla pevnější. Jo? Čím víc energie vrazím do toho, abych vazbu rozbil, tak tím ta vazba byla pevnější. Jo? Takže disociační energie a tím pádem i vazebná energie, která má stejnou hodnotu, se velmi hodí na posuzování pevnosti vazby. A tato kulka slouží jenom pro ilustraci. Tato čísla, jo, se nemůžete zpamětit, to je blbost. To vždycky můžete najít někde v sešitu nebo na internetu. Ale krásně nám to dokazuje, že tyto informace nekecají a že jsou v pořádku. Jo. Čím je vazba násobnější, čím víc v tabulce jdeme dolů, tím je vazba kratší, i v pikometrech opakuji, a tím ta vazba je pevnější. To znamená disociační energie v kilojoulech per mol s levým znaménkem, jak vidíte, je větší. Takže všechno do sebe nádherně zapadá. Tak. Tak. Poslední věcí, která nás v tomto setkání čeká, je vysvětlení podrobností o té dvojné vazbě. Co to na té pravé straně tabule je? Podívejte, pokusili jsme se nakreslit jednu látku, a to je etén. To je nejjednodušší alken, který existuje. A pokusili jsme se to nakreslit raz, dva, tři, čtyři, tedy čtyřmi způsoby. Takže máme na té tabuli čtyři spodobení téže věci. Etenu, nejlepšího alkenu. Podívejte, když chcete znázornit nějaký zvířátko, co já vím, chcete vědět, jak vypadá fenek, ta malá ušatá lištička z Malého prince, všichni známe, no tak máte několik možností. Můžete udělat sochu fenka, můžete ho nakreslit, můžete ho vyfotit, můžete ho natočit na video, můžete ho vycpat nebohého fenka pro nějaké muzejní účely. A každé to spodobení toho fenka dá trošinek jinou informaci o tom zvířátku. Jo? Video znázorní, jak se pohybuje, a malba může třeba zdůraznit některé typické znaky a tak dále. A úplně podobně uděláme to s tím etenem. Takže první spodobení hovoří o tom, jak je to se sigma a pi elektrony. Každá jednoduchá vazba je sigma. Proto CH vazby jsou sigma, červené. No a dvojná vazba je podle tohohle pravidla jedna sigma a jedna pi. Proto jedna vazba je červeně, protože je to sigma, tak červeně tady na tom obrázku, a jedna je pi, to je modře. A protože každá vazba, každá ta čárka ve skutečnosti znamená společně vlastnění pár elektronů, tak jsem si dovolil ještě na každou tu čárku udělat ty elektrony, to jsou ty tečky, a z toho nám velmi vychází, velmi dobře vychází snad je to logické, že ten etén má 5 sigma vazeb, jo, a 5×2, kolik je těch červených teček? No 10. Takže 10 sigma elektronů. Tak. A jedna pi vazba a 2 pi elektrony. To jsou ty modré elektrony a modrá vazba. Takže snad v polovičce. Tak. Druhé spodobení etenu je skutečnost, která je velmi často zmiňována v učebnicích. Tam se dočtete. Dvojná vazba vypadá tak, že je tvořena jednou sigma vazbou, která leží mezi vázanými atomy na spojnicích těch jader vázaných atomů a vazbou pi, která je tvořena dvěma pi elektrony, které se vznáší jako obláčky nad a pod vazbou sigma. A ono je to opravdu pravda. Takže proto máme sigma vazbu znázorněnou červeně. A vzpomeňme si, co to je sigma vazba. No, je to vazba, kde maximální elektronová hustota
vazebních elektronů je na spojnici jaderných atomů, což je pravda. Jádro atomů je uprostřed toho Cčka, jádro atomů uprostřed toho Cčka, jako by jo, a ono to leží na spojnici. A pí vazba jsou, je vazba, kde maximální elektronová hustota vazebných elektronů je nad a pod spojnici jaderných atomů. Takže tady je spojnice jader, to je to, jak je ta červená čárka. No a sigma elektrony které tvoří tu vazbu, tvoří takové obláčky, které jsou nad a pod sigma vazbou. Jo? Takže dává to logiku. Tak. Ze třetího spolubění etenu se můžeme hodně dozvědět. Když jsme se před několika lety na začátku vyššího GIMPu učili takovéhle rámečkové elektronové konfigurace, to znamená uspořádání elektronů, tak jste si možná říkali, ty to je pakárna, proč se to učím, to mě k ničemu není. No a ono to k něčemu je, že když chcete rozumět krásám detailům a ďábel věří v detailech, jak se někdy říká, že o detaily kráčí v přírodních vědách, tak k tomu krásně mohou sloužit tyhle ty právě rámečkové elektronové konfigurace. Co je co? Eten je ze dvou uhlíků a ze čtyř vodíků. Dva uhlíky a čtyři vodíky. Jo? Tak, šipky znázorňují elektrony. Orbitaly, to jsou prostory, kde běhají ty elektrony, jsou S a B. Žlutě jsou znázorněny vazby, takže tohle je vazba CH a CH, tohle a tohle. CH a CH vazba, tohle a tohle. A tady to je dvojná vazba mezi atomy uhlíku. Jo? Ten uhlík je v excitovaném stavu, to znamená, že jeden elektron z SK přeskočil do Pčka, aby ten uhlík měl čtyři nespárované elektrony a mohl krásně tvořit ty dvojice. Tak. Strašně důležitá věc, která se tak utrousí v učebnicích a jde se dál, je to, co je znázorněné červenou barvou. Podívejte. Uhlík v etenu tři orbitaly, jeden S a dva P orbitaly jsou vyznačené tou červenou barvičkou, hybridizoval, to znamená skřížil je, za vzniku tří SP2 hybridních orbitalů. Bohužel se v dnešním jako povídání nemůžeme vracet úplně k tomu, co to je hybridizace. To bychom zase museli, já nevím, 2 hodiny vysvětlovat, co to je hybridizace. Jo? Stačí nalistovat, ale připomínám základ, hybridizace jedním slovem přeloženo je křížení. Jo? Kdy křížíte tvarově a energeticky různé orbitaly, za vzniku tvarově i energeticky stejných orbitalů, kterým říkáme hybridní orbitaly. A druhá podstatná věc, tolik orbitalů, které křížíte, vedou ke vzniku stejného počtu hybridních orbitalů. V našem případě křížíme jeden S orbitál, který má tvar koule, a dva P-čkové orbitaly, které mají tvar prostorové osmičky. Jo, dává to logiku. A teď proběhne hybridizace, neboli křížení. A tyhle si tři tvarově i energeticky různé orbitaly vytvoří tvarově i energeticky stejné orbitaly, které pojmenováváme velmi logicky a stupidně podle těch orbitalů, které jsme skřížili.
protože jsme skřížili jeden S a dva P, tak vznikají tři hybridní orbitaly SP2. Jo? Tohle je SP2, tohle je SP2, tohle je SP2. Jsou tři SP2 orbitaly. No a nezapomeňme, že ty hybridní orbitaly jsou obsazené elektrony, které mají minus náboj, takže se odkuzují. A proto hybridní orbitaly v prostoru zaujímají takovou pozici, aby byly co nejdál od sebe. A nevymyslíte u třech kapek, u třech hybridních orbitalů, vzdálenější pozici než tuhle, kterou máme nakreslenou, kde ty orbitaly zaobírají úhel 120 stupňů. 120, 120, 120, dokromady to dá kruh 360 stupňů. Tak, takže tady ty červené jsou hybridizace SP2. Tak, půjdu mrknout, kolik máme času. Já jsem se zase položil do výkladu a čas teče. Tak, máme asi na celou minutu. No, podívejte, tyhle SP2 orbitaly se u těch uhlíků takhle překrajou, vytvoří sigma vazbu a tyhle ty elektrony v pí orbitalech pí elektrony nikdy nehybridizujou, jo? Proto nevstoupily do hybridizace. Tak tvoří takový ty prostorové osmičky, které se překrajou a vytvoří nad a pod spojnic jader pí vazby. Jo, poslední zoufalý pokus, hybridizace SP2, hybridizace SP2, oni se takhle spojí, jo, vidíte to, takhle se to spojí, takhle jsou ty uhlíky, tady se navážou vodíky a tady je prostorová a tady je prostorová osmička, která tady a tady udělá ten obláček pí elektronů. Takže tolik ve stručnosti asi o vazebných poměrech v alkenech.